Já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu a jsem tu opět sama. Dneska tady máme simulátor, Baker simulátor, kdy budeme péct sušenky, dortíčky a cokoliv ostatního cukroví, nevím co všechno. Teďka jsem si to tady zkoušela vyzkoušet. Když jsem se napojila, tak úplně jsem měla takové, jak to říct, úplně jako deja vu a viděla jsem tady všude samý pračky okolo mě. Lidi, to vypadá prostě jako kdybyste dělali pračky, nebo měli simulátor s pračkami, jako jsme hráli. Tady teda pečem, klasika, kupujete si svoje košíky, nákupní košíky a samozřejmě trouby. Teďka jsem si kupovala jednu takovou jako lepší, tam už potřebuju 5 surovin, což, no já sbírám jenom 4. Na začátku sbírám jenom 4 suroviny a pečeme tyhle ty krásný srdíčka, sušenky, kukýsky, tady jsem asi spalila kukýsku a teďka jsem měla nově červený krásný srdíčko. Jsem 6. level, teďka jsem to krásně prodá, takže tady chodí lidi, tak to jsem ještě neviděla, to je pro mě novinka. Tady sbíráme nějaký různý suroviny a podle toho samozřejmě pečem. Já si jdu koupit lepší bozejk, protože prostě potřebuju větší. Potřebuji větší, máme klasicky tam jdou jenom 4 teda kapacita, 4 kapacita 5 za 89 budíš a 280, ok, na to nemám, tak kapacita 5 mi vyhovuje, protože zatím mám jenom, teďka jsem chtěla říct sušičku, nebo pračku, what the fuck. Zatím mám totiž tuhletu krásnou za 165, teďka sakra na ní nemám. Já bych ušla jenom tu modrou, jo, ať mám prostě těch 5, ať zase furt nemusím furt chodit po těch 4, co to je za hvězdu. Co jsou tady různý jako nějaký, neže eventy, ale nějaký události, že dostanete něco lepšího, že můžete vzít něco lepšího, tak to jsem ještě neskoušela, vždycky jsem se jenom spíš tady věnovala teďka tomu svýmu nějakému kola. Teďka budu mít něco nutelového a ano, potřebuju 5 surovin. Jo, už můžu dělat do nuty. Jo, já tam klikám furt jenom 4x. 2, 4. Počkat, já si to musím nějak ještě equipnout. Stále mám jenom na 4. Sákra, to jsem měla udělat asi předtím. Zkusíme teďka do nut. Já si to jdu vyměnit. Trouba prostě jsem, jo, takže jdu si to vyměnit. A krása, už to mám equiplý. Teďka, jak tam byla ta hvězda, tak jsem ji sebrala a krásně svítím. Vypadá to moc hezky. Já jsem tady teda dodělala zatím nějaký věci, tak už ráda bych je samozřejmě vyndala, abych mohla zase dostat nějaký prašulky. Dostáváte prachy jak za to, že jste něco teda vytvořili a zároveň za to, že něco prodáte, což je jako dobrý, takový jako dvoje peníze, i když jako ne moc, třeba za to dostat jenom 5, jo, ale všechno je dobrý. Tady si myslím si, že každý penízky se tady hoděj a jsou celkem jako fajn. Tak ten donut vypadá fakt lákavě. Tak asi už budem dělat donuty. Teďka trošku tenhle ten vypadá trošku, jak by byl připálený, trošku přismahlej, doufám, že není. Za to, to bych asi si nepořídila. Já teda moc donuty nemám ráda, ale co se mi strašně líbí, tak ještě potřebuju 2. Tak u nás donut se říká jenom donut tomuhle tomu. Ale líbí se mi strašně u Slováků, že my, co máme jako koblihu, co je náplň vevnitř, jako kobluha celá plná, že jo, vevnitř je náplň, tak vy tomu říkáte taky donut, což je taky hustý. A taky takový zajímavý. Ano, přesně, tady máme krásný slovenský donut, prosím, jo, to je jako u nás. tak tady jsme dostali celkem good, takže to byla nějaká nová věc, co jsem udělala, takže jsem dostala nějakou odměnu, tak to je jako dobrý, to je dobrý. To si myslím si, že vyplatí. Máme stále 6. level, jasný, 7 coinů za nějaký originální výrobek náš. Koukala jsem naproti a tam normálně týpek, už tam není, tak tam dělal dorty, strašně krásný dorty, tak na to se třeba já strašně těším. Sice to bude asi až za dlouho, protože budeme muset mít nějaký jako větší level, ale já si na to počkám moc ráda. Momentálně jsem si pořídila pračky zase, oh můj bože, trouby a koukám tady, že jsou tady i petové za 100 nebo za roboxy, tak to už si nebudem. Já si když už tak si počkám na ty rubíny, nemám jich, nebo ne, že bych jich měla málo, mám polovinu, takže si myslím, že to není až tak těžký.
Takže třeba jednou, až se mi poštěstí, tak jsem si pořídila nějakýho peta. Teďka sem jdu určitě dát, trošku jsme to tady, to, krása. Teďka sem dám teda nový trouby a určitě tady trošku dám pryč teda ty starý, protože ne, že bys mi tady zacláněli, ale jo, trošku mi zacláněj. Čím lepší, tím lepší, že jo. Řekla bych, že to byste mi napsali i vy do komentářů, kdybych se ptala, co si mám dávat, takže čím lepší, tím lepší. Teda, čím dražší, tím lepší. Aspoň je fajn, že už teďka vždycky vyložím celý ten nákup těch 5 surovin. Bohužel ta poslední ještě ne, ale to vychytám. Tyhle ty bílý jsou lepší než tahleta. Nebo lepší. Je to jakoby delší čas, ale je lepší. Že asi budu dělat jenom v těch, tuhle tu bych asi taky zrušila a pak bych ji ráda i prodala. Je fajn, že se dají prodávat, nebo aspoň mi to tam nabízelo, takže na to se ještě musím podívat, jestli to opravdu jde prodat. Jako ne, že ne, ty donuty vypadají božsky, ale tyhle ty dva furt, nebo i vlastně tenhle ten trošku mi pořád připadají, že jak kdybych je přismahla. Díky bohu, že ne. V reálu bych asi je nechtěla dělat, už jsem je párkrát dělala a řeknu vám, je s tím celkem oser. Spíš se těším na ty dortíky, protože ty vypadaly strašně luxusně. Takže chvilku ještě prostě budeme muset být u těch donutů, ale řekla bych, že teďka jak jdou přesně zákazníci, tak mi to trošku více skoupěj a aspoň budu mít zase další prachy, takže si aspoň budu moct koupit něco lepšího a samozřejmě se posuneme trošku dál. No, teďka mi to trošku skoupali a jako upřímně nic moc, možná tam ty, co jsme měli předtím ty cookiesky, tak ty možná byly více výdělečné, anebo se mi to prostě jenom zdá. Je to možný, teďka jsme dali něco novýho. Krása. Možná si pořídím, teď už bych asi nepořizovala tyhle ty pětkový, ale šla bych rovnou na další level, takže samozřejmě větší, nebo ty, co mají větší kapacitu, ale dřív bych nejdřív asi pořídila, co má větší kapacitu, ten košík. Ten asi si myslím si, že je důležitější než vlastně ta, než ta trouba, protože kdo by se tam furt chtěl vracet pro nějaký suroviny. Já teda ne. Upřímně koukám tady na ty suroviny, jo, tak tady máme třeba jako banánový nějaký pyré a různý další věci. Předtím jsem tam měla něco hodně jako mléčního. Nevím, jak bychom z toho udělali nějaký donut. Ale je fajn, že furt jakoby vyrábíme furt nějaký originální věci. Teďka to je takový jako fakt převajíčkovaný. Předvajíčkovaný, no, to je děs. Yes. Ten máme krásný černouška. Oho, to byl nějaký asi novej. Toho ještě asi jsme neměli, že jsme dostali celkem dost velkou sumu za něj, což je fajn. Ok, ukážte. No, to je takový černoušek krásný. Jasný, koukám na to, že teďka vždycky level 10, level 20 a level 30. Ty jo, by mě zajímalo, jestli už někdo má level 30. Wow. Nebo větší. Budeš větší. To by bylo hodně dobrý. Kdybyste někoho takového znali, jo, tak klobouk dolů. Nebo jestli jste to právě vy, tak klobouk dolů, protože je to celkem, myslím si, že asi otázka jednoho dne, řekla bych, že to nebude asi nic, oho, tohle nějaký novej, že by to bylo nějak extra náročný, ale teďka, jak já třeba teďka točím, tak já mám, že se neopírám teďka jako o židli, tak mě trošku bolí u zády, jak jsem hodně narovnaná, já se nemůžu moc přišoupnout ke stolu, protože pode mnou je Mia, super. Takže je to takové obtížné a bolí mě trochu záda. Určitě, co bych chtěla určitě dosáhnout, tak byl ten 10. level dneska, protože mi to přijde takový i hezký jakože konec, nebo ne, že konec, ale nějak ukončený, to, že jsme se někam teda posunuli, že jsme udělali nějaký pokrok, to je už jenom ještě jeden donut a mám teda plno, měl by někdo jako přijít na to, že jako maky chce prodávat. Upřímně teďka koukám vpravo nahoře, kolik mám peněz. Wow, jsem se nějak hezky činila, takže bych to asi nějak šla utratit. Krása, jdu to prodat, protože akorát mi přicházejí zákazníci, který mi to skoupí krásně. Co jsem chtěla, tak jsem chtěla vlastně skupovat nejdřív ten košík, což jako ten teďka jako trošku polemizuju, ale jo, koupíme si lepší košík, aspoň kdyby tam byla ta šestka. Za 282,669 kupuju. Je tam sedmička, sice troubu nebudeme mít na sedmičku,
A chtěla bych to možná i prodat tyhle ty. Sice jenom 9, ale i to je dobrý. 988 tohle stojí 1000, taková gepardí. O, tahle vypadá hodně hezky a možná do ní jdu. Možná do ní jdu, sice to je furt 5, ale to mi možná asi ani nevadí, protože mám košík, který má 7, takže mi to 100% nevadí. Já už se blížím pomalu do finish, abych řekla, protože už mám v polovinu 9. levelu, což jsem ráda. Krásně, zákazníci, už by se mi to celkem chtělo prodat. O, ještě vám sem dám jeden nový krásný. Možná ještě jeden stihnu, možná jsem to stihla krása až teďka ke mně jdou, takže super. Je fajn, že jsem možná na konci, jak si to nesou, to je takový roztomilý, jak prostě každý si čapne jeden svůj a jde. Krása 73%, pecička, je tady mi chybí ještě suroviny, mi tam chybí, nevadí. Tyjo, my tady máme snad nějaký křupinky, nějaký různý druhy, více druhů, jako mlík nebo tak, řekla bych, že odstředění, plnotočný, tučný, bio a takhle, protože jsou i zelený, že jo? O, krása. Krása. Teďka se mi možná už jako dlouho nepovedlo něco novýho, teďka už podle mě dělám jakoby věci, které už jsem udělala už předtím, což jako vůbec nevadí, jo, ale už tam chybí necelých 20% do dalšího levelu. A jsem úplně happy, máme celkem dost peněz, to tady někdo má skoro 20, wow, to je super. Krása, level, takže teďka bychom si mohli, cupcake si uděláme, tak na to si 100% počkám, tady doplním ještě nějaký ty svoje suroviny a udělám ještě další 3 cupcakey nebo 2 určitě, to krása. Cupcake, krása a cupcake. Já třeba nikdy moc cupcakey jako neměla ráda, nebo mě to nějak jako nikdy neoslovilo, jo. Ale co se týče na oko, tak jsou strašně krásný, když někdo teda umí ty cupcakey dělat. Ale jinak jako chuťově moc to nemusím. Je to takový, že jste i opatlený, když jakoby, že nahoře máte něco v dole, je to takový, dá se říct, že většinou suchý, ne každý dovnitř dává nějakou náplň, což si myslím, že je škoda, ale každému to chutná jinak. O, tak ten modrý vypadá fakt bombasticky. Já si dělám fotku, protože je fakt krásný. A vyjímá se i hezky v té vitríně. O, tady máme další. O, růžovej, no tak ten je boží. A nějaký červený. O, škoda, že nejsou nahoře. Jo, dokonce tady mám jeden cupcake, který je v koblize. Jo, takový menší bug. A další krásný růžový. No, když se takhle na to podíváme zepředu, tak vypadá to fakt krásně, teda krom tohohle toho, ale vypadají strašně hezky. Řekla bych, že možná i budou pak, co se týče prodávání, tak stát určitě víc, což je upřímně fajn. Mám skoro 2000, což je čas na další troubu, ne pračku maky, troubu. Takže tady dáme ještě 3 suroviny, jdeme koupit novou, teďka jsem chtěla říct továrnu, pračku, vařič, chápete to? Troubu, chci koupit novou troubu, bože. Myslím si, že vždycky se budu přeřekávat. Jednu fakt special, tak koupíme tuhletu dokonce. Vypadá to, že je to pračka. Ty na to, kolik stojí, tak za málo ji prodáte, ale chápu, pak už je ochozená. Tak plynovou. Plynovou. Ne, že by to bylo něco jako extra plynový, ale nám je to jedno. Nám je to jedno, že to je plynový. U nás je důležitý, že to bude zase dělat lepší věci. Tak to se tady krásně vyjímá. Tohle hezky vyndám. A koukneme se na to, kolik bude, jak dlouho bude trvat, než uděláme. Žlutý, tak to vypadá moc hezky. A mně se to zase jakž takž už moc skoro nevyšlo, mi přišlo. Dobrý, ale jdou na nákup. Možná jsem ještě mohla tím pádem počkat a rovnou tu udělat. No, mohla jsem koupit lepší, nevadí. Kouknem u týhletí 40 sekund, takže jasný. Čím lepší, tím déle to trvá. Mám, no ne, že bych měla o dost víc peněz. 100% co vydělává, jo, a očividně mám tady nějaký bugy, protože mi to tady nechtějí koupit, nebo už tam nebyli lidi, jedno z toho.
Řekla bych, že kde jsem skončila? Že to nevím a proto to ukončím. Mám fakt hroznou paměť. No nic, já si myslím, že takhle bychom si to mohli na ukázku hezky nechat. Doufám, že se vám to líbilo, určitě si to zahrajte. Myslím si, že to je taková zase jako hra na oddechnutí, vypuštění všeho zlýho a prostě nemusíte nad něčím přemýšlet. Takže to je určitě fajn, takže tak. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus.